Petr z Ružomberka. Pane z Ružomberka, vy jste se zbláznili. Pane Petře, prosím, sundejte všemnici. Neskrývá se náhodou pod přilbicí hezký ksichtí paní Anny? Ne! Já si mám problém. Dle císařského výnosu je zřenám vstup do bolbiště rytířský zakáň. Stala se nám milá chvíle, že paní Anna je v objezde. A mě nebrý zákon vyhostit si sloužit. Souhlasíte? Takže to asi nechápete. Paní Anna je tady, takže máte kvíli, jo? Vy snad souhlasíte s tím, aby paní Anna účastnila se fyzického dne? Ano! No já bych to měl chci tady zájezd, tady ne? Dobrá, o svobu mýho vzeli, jak říká hlas Boží hlasy. Dobrá, paní Anna, zúčastněte se dne ve všech jeho disciplínách. Chci po vás tež ukázat. A jestli vrátí, já si uvědomí, že žena, která když dělala obrázku a obrázku, nemáš. Pane, to víš, že je zvaště. Dámy a pánové, vše je připraveno, nastal čas,
požádat pány Rytíře o otevření komuště.